Dan jangan berikan saya. Ani no. Cuma. Apa itu tak hebat lah situ dah hebat lah. Nah, tangkap saja. Takže jsi tu nějaký? Jo, ten dirigent. Hej, čum, hej. Vyhoň si ho. Myslíš, že jsi olejkáde? Tak je tu chalé, jak jsi. Ale budu ovat, čum. A to už
Čaj to bavila. Nepustím. Tohle bude. A ti sebe. Hollywood. A čáry máry. Petr na růz zavrát jeho trik. To by to vyštění. Vládě, co si rychlej? Já. To chytej. Ne. Ne, to mě natáčíš. Já nechci být v tom.